Easy go. Tady mám u dnešního videa a v dnešním videu jsme s hromadu věcí v Brawl Stars. Šetřil jsem tady strašně moc věcí, mám tady celý Brawl Pass, jak vidíte. 60 odměn v Rail Rewardech, 11 odměn v rekordech, něco v Trophy Roadu, nějaký věci v rankedech. Bude tady toho v tomhle videu fakt hodně, takže bych nejradši byl za like, odběr a další věci, takže asi nejdřív jdeme tady na rekordy. Tak jo, mám tady 50 her za Ali. Tady to bude, není to, nevadí, mám tady textár pojišťovní. Tak jo, další. Epic Star. To je dobrý. Dobrota. Rare, nevadí. Tady. Rare, nevadí. Tady, zakrouha. Nevadí. Zajonga. Pojďme to dobrý, jo. Mytik, pojďme to dobrý, jo. To bylo tady za Janet. Nevadí. Za Leona. Taky nic. Za Rafce. Epic. Za Shelly. Tak lidi, ještě jsem si vzpomněl, že jsem tady měl ještě jeden Legendary Stardrop v rankedech a z toho mi padla nějaká hyperčačka, myslím, že na Bonnie, takže ještě jsem vám to tady dal, takže těch Legendary Stardropů tady bude nakonec víc. Bude taky hodně, takže jdeme na to. 3, 2, 1. Máme novýho brawlera, máme Bastra, kámo, nice. Nečekání, dobrý, tak jdem dál. Tak jo, teď asi půjdeme na shop, protože v shop máme zdarma Mina Box. Tak jo, to bylo aspoň něco. Je tady. Protože Brawl Stars asi před týdnem vydal na YouTube kanál video o Míně a řekl, že to dá 10 milionů. Lenutí, tak dozdám pro Mina Box. Samozřejmě jsme to dali, takže máme tady Mina Box, takže další, jdeme, sedmička. Tady asi nic nebude, ale to nevadí. Kredity. Počkej. Máme Kenjo. Nebudu to dát. Já už jsem myslel, že jo. Jsem myslel, že to budu rád. No to tak nebudu se rád, protože mi chybí asi 5 kreditů. Koupím? Jo, 5 kreditů. Ale teď asi půjdeme tady na ranked, tam taky máme hrozně moc věcí. Máme tady ikonku, máme druhou část, takže to je mám ranked Stardrop. Prosím, něco dobrýho. A mám další tokeny, takže přesně tady máme 5 gemů, což je fakt dobrý. A mám tady ještě Legendary Stardrop, už asi druhý v tomhle videu, což je jako dobrý. Takže 3, 2, 1. A máme Kenjiho, nice. Kámo, máme dalšího nového brawlera. Nice, mám už 2 brawlery v tomhle videu. Tak kámo, hezky, máme Kenjiho. Asi Drakea nechci, asi si nechám tady. Teď tady budu mít mytiku, tak koho si vezmu. Asi Fenga, kámo, Fenga už chci mega dlouho, takže si vezmu Fenga. Teď jdem asi na Trophy Road. Tam taky toho bude hodně, takže jdem na Trophy Road. Tak mám tady další kredit na Fenga. Kámo, těch kreditů je tady milion, to je powerpointy. Tady máme 1000 coinů. 50 kreditů. A teď máme další Legendary Star, takže snad něco dobrého padne. Takže 3, 2, 1. Star Powerku na 100 a nevadí, aspoň máme 2000 coinů, jsem ušetřil. Další coiny. Máme těch coinů. Tady máme další kredity. Máme 100 coinů. Máme 50 powerpointů. Random star, takže další star. Super, tak mám teď další coin. A další 20 kreditů. 25, ale powerpointy, coiny, mám trofeo. Ten nabízí fakt. Tak jdeme. Teď půjdeme na Brawl Pass, takže máme tady 1000 coinů. Kam těch věcí je tady fakt hodně. 1000 powerpointů. Nejdřív vyberu tady tyhle star... No, tak to mám tady Stardrop. To samozřejmě nebudu. Další kredity. Mám tady další Stardrop. 10 gemů, bez 2. Tady mám další Stardrop. Tady máme další kredity, které to je tady fakt hodně v tom Brawl Passu. Další Stardrop. Super, nevadí. Powerpoint je krom 11 000, to je fakt hodně. Stardrop, Epic. 1 lumy, nevadí. Kredity.
Další na Fenga, kredity, to je dobrý. Star drop. Super, rarka, to jsem potřeboval coiny, těch coinů bude taky dneska hodně. Star drop další. Rarka nevadí, kredity další. Těch kreditů je fakt, asi dneska otevřený 3 brawlery, kámo, to je fakt crazy. Další, tady super rarka, nevadí. Další gemy se fakt hodí. Tady máme takhle, dobrý, mám tady, no, super, coiny. Tak, tady máme star drop. Tak, kolik nám chybí na Fenga? 300 kreditů. Tak tady máme další. Tak máme další powerpointy, máme 300 kreditů, možná máme Fenga. Ne, chybí nám ještě 300 kreditů. Tak, tady máme další. Tak a tady máme Fenga, kámo, neříkej. No, máme Fenga, nezva. Super, máme Fenga. Další roller. Z třetího dneska. Ještě mega dobrý, kámo. No, openingy fakt stojí za to. Další Legendary, zase bude Draco. Kdo jiný, myslím. Myslím, nikdo jiný tam už není. Máme Drake. Takže mám tady 100 kreditů. Zrovna na Drake. Sado. Nevadí. Tak mám tady další coiny. Mám tady další Stardrop. Máme tady milion. Máme kredity a Stardrop. Tak máme. Tak. Tady máme další coiny. Tady máme další Stardrop. Rárka, nevadí. Kredity, kamo, to je fakt hodně tady. Tak tady máme další gamy. Kamo, těch gamů je tady milion v tom Brawl Passu. Mám Mythic Stardrop, už druhý Mythic Stardrop. Nevadí, to mám úplně, ale nevadí. Tady Stardrop další. Rárka, nevadí. Kredity, teda gamy. Omlouvám se. Další Stardrop, nevadí, nic není. Coiny. Tak jo. Tady máme zase to Stardrop. Super, nevadí. Tady máme kredity další. Stardrop. Nějaký coiny. Kam 3,5 tisíce, dobrý, kámo. Mám tady další, tady tohle. A ještě máme Legendary Star, takže prosím, něco dobrýho. 3, 2, 1, teď, už třetí. Tady máme skin na mega hezký, ale ten se mi líbí. Já už na max skin mám, takže ale nevadí mi tenhle tak hezký. Ten se tak máme, a ty nám chybí jenom tady tohle. Takže 3, 2, 1, teď. Mám tady strašně moc věcí. Takže tam mám kredity do Drake. 200 Boombox, tam mám tady i hrozně moc boxů, takže bude taky tady tohle. Tak máme tady, co tady máme? Jetpack na dvojce. Nice. Nic tady nebylo, ale bylo tady hodně blingů. 3 gemy. Gemy se hodí. Stardrop, Epic. Mám tady mega moc věcí. Další boombox, to dáme. Tak co tady máme? 5. Nevadí to. Samozřejmě, když jsem u těch boomboxů, tak když jsem ještě otevíral jako předtem, mám tady Jetpack na dvojce, tak mi tady padl takový Byron, ten Frank Byron a Tricky Janet. Takže to je taky dobrý. Mě zajímá, kolik toho budeme mít, jako blingu a powerpointu a tak. Další Stardrop. Ty další kredity. Tady fakt hodně. Tady další Stardrop. Gemy. Kam těch gemů je tady taky mega moc. Stardrop. Kámo. Obrovský opening. Tak. Další boombox. Prostě něco dobrýho. 5, nevadí. Že máme 50 hodně, kámo. Takže mám tady rádio, konečně. To byla asi jediná abilita, která mi zbývala. Hodně blinku. Tak tady mám dal Stardrop. Tady mám powerpointy, tady mám další kredity. Boombox další, tak tady bude 5 zase. Ta pětka je tady fakt jako nejčastější, mně přijde. Tak jo. Další boombox, tady nic nebylo. A zase, kámo, mega moc blingu. Těch blingů je tady milion. Tak tady máme další takový coin, Stardrop. Další. Boombox další, pod nějaký dobrý. Zase 5, škoda. Jak žádný skin asi úplně nemůže. To je fakt škoda. No, máme vláček, ten je fakt nejhorší abilita, nevím na co to je, ta spítka ani nejde poznat. Skin, na shade to vypadá. A dobrý, máme skin na zlo. Tenhle na shade žádný skin nemá, takže si ho klidně rád vezmu, mě nevadí. Mě tenhle nevadí, mám tady kredity. Blingy, zase Stardrop. Mám 30 odměn, no ale to ještě dost. Další Stardrop. Další skin na Gala. Kámo, ten je fakt hezký. Ten je na to, že myslím, že je rare, ale tak vezmu si jo. Další box, tak 5, zase 5, škoda. Tak co tady máme? Máme tady rádio na 3, to je dobrý. Jsem dává heal, tak co tam bylo? Tam dál nic není, na boomboxu nevadí.
Stardrop. Ajajaj, nevadí, nic tady nevidí. Kredity z Drakea. Další gemy. Je tomu tady taky hodně těch kosmetik. Teda kosmetik, těch prostě gemů, coinů a tak. A další box, těch boxů je tady také hodně. Další pětka, ta pětka tady padá fakt nejvíc, to mi přijde. To neznamená nic dobrýho, když tam dá vláček na to, je to škoda, ale nevadí. Na to aspoň bude dobré. Počkej, proč gadget? Proč? Už tam byl gadget doslova, co to je? Jsem myslel, že už tam je něco dobrýho, nějaký skin, ale to byl gadget. Ach, ještě ten špatný. Mythic Stardrop, dobře. File spray, fakt to není nic, nevím k čemu. Další kredity, další box, ani jsem to nechtěl komentovat. Co to je? Za abilitu, tak mám tady bariéru na dvojce, dobrý, asi. Už nějaký skin mi dejte, mám další blingy, další coiny. Teď tam mám další box. Zase pětka. Jak jinak, co tam, jestli tam bude někdy něco jiného než pětka, tak to bude kouzlo, protože pětka mi tam myslím padá asi nejvíc. Co tam bude dál? Nic. Bezva. Jsem velmi spokojený, že tam nic není. Teď tam není pořád nic. Teď tady mám, počkej, co? Jo, to je ten Jake Oli, jsem úplně zapomněl. No, máme další skin, takže fakt, jo, ten je fakt hezký, takže si ho equipneme. Na Oliho žádný skin nemám, takže v pohodě. Takže další kredity, gemy. Boxy už tady nebudou. Ale Stardrop, jo, takže dobrý, ještě máme i 10 věcí. Jo, mám to ještě jeden box, takže dobrý. Tak pojď, něco dobrýho, pojď, prosím. Je to dobrýho. No dobrý, mám boty na dvojce, konečně jsem mi trvalo. Na 4 dny, ale to je jedno, počkej. Co si děláš srandu, kámo, hypercharge skin, nekecej. Je to hypercharge skin, jo? Jo, je to ten hypercharge, kámo. Nekecej, z 5 hypercharge skin. No kámo, tak tenhle opening je fakt stojí za to. Asi je to opak toho předminulého openingu. Tak tohle je fakt jako extrémně velký opening. Jako hypercharge skin ještě z 5, chápete? Prostě. Tak teď fakt vím, že nic dobrého nepadne, že mi padlo toto. To je brutální, ještě máme jeden box, no kámo, jestli mi padne ten druhý hypercharge skin, tak jako fakt já už nevím, ale podle mě nepadne, protože to je fakt jako malá šance. Ale kdyby padla, tak bych se fakt nezlobil. Ale jako, mě stačí jeden hyperskin, no to pokud, no tady nebudem. Co tady máme dál? 200 blingů, Stardrop. Tak, teď tady máme další box, ještě jeden, kam kolik jich tady je. Mám tady další 5. Pětky tady padají hodně, jako. Mám boty. Tak to zkusím další skin na poka. Ne, když nepadne, nebudu to zlobit, když nepadne, protože vím, že to jako malá šance, že mi padne skin z pětky. Nic tak není, myslím poslední odměna, coiny. A teď Stardrop. Už tady nic není. Takže 415 korun. Tak máme 20 000 blingů, to je fakt jako crazy. Tady máme tady toho Oliho. Tak tady, vidíte? 708 gemů máme. To je jako fakt jako mega moc gemů. Potom tady máme toho poka, kde mám. A moje ještě to je hypercharge, já mám hyper na poka, mám 3 hyperskiny. 14 po 67 000 coinů. Fakt hodně, tady máme ten pokoskin, je fakt krásný. Scratch pokos, ten se mi asi líbí i nejvíc ze všech. Co máme dál? Nový ty brawlery 3, myslím. Jinak strašně moc blinků. Tady Profis, tam máme tady Kenjiho, Buster a Fang, jako 3 nový brawleři za jeden, je fakt jako hodně. Už mi chybí jenom Squeak, Artie, Willow, Miko, Lily, Fangs, Draco a Mina a budu mít fakt všechny brawlery ve hře. Fakt hodně dobrý. Ještě jak vypadá tady moje sbírka, tady tohle. Mám všechno na maxu, kromě skateboardu. A máme tady, co tady máme za skiny? Chybí mi jenom MSK. Tak lidi, jsme na konci tohohle videa, jestli se vám tohle video líbilo, můžete dát like a odběr. Jo, tady ten Byron a a asi se uvidíme u dalšího videa, tak čus! Jinak